podpora dávala dvouplošníkům a vícoplošníkům, protože motory těchto letadel byly velice hmotné a podávaly poměrně malý výkon. A k pohonu slouží motor CZ-80 RVE. Dosahovali vysoké stopnavosti, tak řekněme nevýkonným a chodným motorem a vlastně tu stopnavost používali jako únikový manévr před protivníkem, který byl za ofesem. Pilot dál přitáhnul výšťovku a snažil se co nejrychleji začít stoupat a protivník byl závěs za ním. No a krásným přistáním pan Josef to házděl.